OK, takže tady všichni všichni tady vedry a vítejte u dalšího videa. U třetího dílu Hearthstone karet bylo v právě 3:15 ráno a já jdu editovat tento díl. Doufám, že podle toho nebude vypadat, podle toho kolik je hodin. A doufám, že se vám bude líbit, díky za skvělou odezvu téhle série a užijte si video. Teď je tam Milhouse, OK, Milhouse. Můžu ho najít v Arkatrazu? A nebo ještě jinde? Já bych šel do toho Arkatrazu. Sice ten tam už dneska jednou letěl a bude to trvat brutálně dlouho. Ale to je jedno, to se zvládne. To se podá. No hele, tady máte Rexara, jo. Tady máte Rexara a jeho milovanou myšu, to znáte z Hearthstoneu, to je ten 4-4 medvěd. Blood and Thunder. A tohle je Rexar, champion. Konečně, Arkatraz. Paráda. Hold, yet another terrifying creature of incomprehensible power! Where in Bonzo's brass buttons am I? And who in... that is one mother of a headache. What can I help you? A lowly gnome? I will do better, oh great one. Lowly, Milhouse. I don't care who you are, friend. No one refers to the mighty Milhouse Manastorm as lowly. I have no idea what goes on here, but I will gladly join your fight against this impudent imbecile. Prepare to defend yourself. Oh, you are so wise. Treated. Yes, I see it now, of course. I just need to get some things ready first. You guys go ahead and get started. Someone have some water. Fantastic! One final Next, cell some remains. Protective spells. Yes, so. Yes, now! Right away! Quick. And of course, I'll need some mana. You guys are gonna love this! Just wait! Control the mind of the weak. Alright! Who ordered up an extra large can of whoop-ass? Unmoved by fate. I am merely one of... Who's bad? Who's bad? Oh, that's right, we bad. We bad. Pleased to meet you. Okay. You have a great day now. To byl Milhouse, lidi. On si je správnej šulin. Dobře, takže co máme dalšího? Další máme Onyxy. No, takže jdeme do Thunderbluffu a... Tak. Takže tady někdo měl být Thunderbluff. Tady. Otevři se. O můj bože. No a co, že jsem malknutej. Yep, tady to jsou ty whelps, který jsou v Hearthstoneu. Bohužel to není to nazvučený, což je trošku škoda. Onyxia byla sražena. Teďko je na řadě Aviana. My domain, mortal. Speak, mortal. My winged children fill the skies. They are my eyes, my breath, my life. Tak jo, to bylo třetí video z Hearthstone karet ve WoW. Pomluvám si, že tady to je kratší, bohužel jsem špatně odhadl délku, která z toho vyplivne po sestříhání.
a nemám předtočený žádný další materiál, takže to musím nechat takhle kratší. Ale brzy se můžete těšit na nějaké další díly, já vám děkuju za zhlédnutí, mějte se krásně a zatím čahoj! We are blind to all.